Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u dalšího dílu mého let's playe Forza Horizon 5 a vítá vás i toto nádherné Ferrari, které jsme nedávno získali a už jsme měli tu možnost a čest se s ním parádně povozit, zazávodit si, vyhrát i nějaké ty závody a ještě pro tentokrát si ho ponecháme, protože si myslím, se to tematicky docela hodí. Nedávno jsme dostali, tuším od Hayley, zprávu, že údajně někde v oblasti se nachází legendární Ferrari, další z vraků, které jsou ukryté v tom herním světě, v těch stodolách. A je potřeba je najít, je potřeba zrestaurovat, opravit, dát do pucu a můžeme získat epické legendární auto. A mělo by to být právě nějaké Ferrari, takže jsem si říkal, že bychom mohli právě pokračovat s Ferrari a uvidíme, co ulovíme, co najdeme. Jsem na to natěšený, ten první vůz, který jsme našli v té stodole pár dílů zpátky, byl zajímavý stroj, ale přece jenom americký takový, ne úplně super zajímavý, ale když víme, že to má být nějaké Ferrari legendární, tak mě svrbí prsty a nemůžu se dočkat, až se na to vrhneme a až to objevíme. Doufejme, že to objevíme a nezabloudím někde cestou. Všechny vás tady ještě jednou vítám, pokud se vám video bude líbit, hoďte mu prosím like. Díky moc každému za vaši podporu, přízeň, komentáře, napady, za vaše žádosti na auta, které bych měl třeba koupit nebo vytunit. Pište dále, určitě si to značím a postupně se ke všemu dostaneme. Teď se ale hlavně musíme dostat k tomu legendárnímu Ferrari a najít tu stodolu ztracenou. Pojďme se na to tady pořádně podívat. Ta nová oblast, která se nám předtím objevila, když nám to nahlásila, byla myslím tato, nebo ne, tato? Ne, ne, myslím, že tato, ta víc vpravo. Takže někde tady bychom to měli najít. Pojďme si to teda zadat do navigace, dostat se tam. A uvidíme, tady je další mimochodem, takže to můžeme případně když tak sfouknout také. Nevím, jestli můžete více najednou, jestli je to úplně jedno nebo ne. Každopádně náš cíl pro dnešek je tady někde v této oblasti. Takže pojďme to projít, projet a uvidíme, co najdeme. Mimochodem, máme tady nějaká nová vyznamenání, nějaké nové odměny, tak můžeme to případně otevřít, třeba tam bude nějaké auto, a ne, to jsou zase nějaké ty Forza linky, takové méně podstatné věci podle mě, já vždycky se těším na nějaké auto, které se případně dá odemknout, ještě tady někde by něco mělo být, ano, a je to tady a je to zase nějaký ten Forza link, ani upřímně nevím přesně, co to znamená, myslím, že to je něco pro multiplayer, nějaká hláška pro vás, co se vám někde objeví nad autem, nebo něco takového, myslím. Každopádně uvidíme. To bychom měli. Máme také nějaké spiny. Tak si ho foukneme hnedka z kraje. Ať nás to naladí. A je to 250 tisíc. To je, myslím, druhý největší úlovek finanční, co se týče těch wheelspinů. Pod tím tady máme Falcon GT a nad tím boty. Tak myslím, že jsme to trefili relativně dobře. Paráda. Tady je pořádný provoz. Necháme je projet, ať nám to Ferrari nezničí. Ty vole, nohoši. Co děláte? Tady u mě před barákem se nebude dělat kraval. Pojďme vyrazit. Krásně, noc. Chudák Ferrari tady po takovýchhle cestách. To není úplně ideální. Máme volno. Podívejte se na ty balóny. To je zajímavé, buď jsem si toho nikdy nevšiml, nebo to tam dříve nebylo. A vyrazíme vstříc té stodole. Podívejte se, jak to z dálky jde vidět, je to městečko, nebo to je možná ten festival tak osvícený. No, pojďme se vydat tímto směrem a pokud po cestě narazíme třeba na nějaký závod, tak ho můžeme ještě sfouknout. A nebo si můžeme závod dát vlastní s někým, na koho narazíme cestou. Co třeba ty, chlapče? Co třeba ty? Ohoho, to je dobrá schoda okolností. Až se z toho úplně sekla hra. Doufám, že vše běží. Ale je to souboj s mým kolegou. Zatím
zatím se nedokážu dostat. Kopředu, tady to bude chtít vymyslet nějakou kulišárnu. A nebo ho budem muset donutit znervóznit a udělat nějakou chybičku. Teď se zrychluje a ten provoz začíná hostnout. Ale myslím si, že to nestihneme. Tady to byl vyloženě takový sprintík a... co se dá dělat? Měl náskok. Podvodník. Jak vidíte, necelých 10 kilometrů nás dělí od cílového místa. Opatrně, opatrně. Máme už ráno, pěkně nám vysvětlo. Tady máme tu ten dálniční úsek, velice rychlý. Tahle rychlosti nechcete nic srazit po cestě, ani jelena, ani jiné auto. Viděli jste to? To auto mělo kolo připevněné na střeše, tak to jsem ještě neviděl. Jako v realitě jo, samozřejmě, ale ve hře ne. I takové detaily a maličkosti, to je zajímavé. Pozor, kontáž. Tady je nějaká zácpa. Hoši, nejedete doufám k té stodole, ta je moje. A i vás ani nenapadne nikoho tam jet. Sorry, asi mě tam nečekal zprava, ale... stalo se. Jak vidíte, blížíme se už jenom 5 kilometrů. A tady... Pěkně jsem to probrzdil. Málem dopadlo špatně. Opatrně, abychom tam dojeli vůbec. Tady by ten závod mohl být zajímavější, pokud na někoho narazíme ještě. Co ty? To by bylo nefér. A navíc to jsou, myslím, civilisti, takže... A taky. Tak to je nějaký asi patch, protože teďka najednou buď jsem si toho nikdy nevšímal. A nebo teďka najednou mají kola. Nad sebou. Tady ten taxi brouk, kterých potkáváte v Mexiku hodně. Drobný výlet. 3 kilometry do cíle a tady je před námi. Nějaký soupeř a rovnou i závod. Tak on mi uhl, on se bál normálně a zdrhl. Poršátko. Pojďme. 911 GT2. Wow. Pokaždé, co se odstartuje ten závod, tak se úplně kompletně kousne celá hra. To je masakr. Tyhle jdeme doprava takhle. Vzal to hodně velkým obloukem. Jsme vedle sebe. Pojď, holka. Vleze se tam. Teďka nabírám větší rychlost. A on se musel zařadit. Bacha na ceduly. Bacha na auta v protisměru. A jsme tam. Big Johnny. Porazil jsem velkého Johnnyho. Paráda. A porazíme tady taky strom a tuhle ceduli, fast travel. Jestli jsem to pochopil správně, tak ty fast travel cedule, čím více jich zničíte, tak tím levnější máte fast travel, protože vy můžete jakoby v rámci určitých bodů na mapě rychle cestovat, abyste se dostali rychle z místa na místo, jako teleportovat, jak v jiných hrách, v nějakých RPGčkách třeba, ale stojí to peníze, normálně to stojí peníze. A myslím si, že čím více těch fast travel cedulek zboříte a pozbíráte v uvozovkách, tak tím méně peněz vás to stojí, ale jistý si tím úplně nejsem. Každopádně jsme to tady projeli spodem a už jsme se dostali trošku za... tak to nebylo v plánu. To jsem přetočil až skoro na donut. blížíme se. Chtěl jsem se kochat zvukem a najednou zatáčka. Nejde to řídit z téhle kamery. Sorry kámo. Nezlob se.
Minule nám to dalo celkem zabrat, najít to auto v té stodole. Ta oblast mi připadala taková dost velká a bylo to šikovně skryto. Říkali jste mi, ať se snažím držet takových těch blatitých cestiček lesních. No a my se blížíme. Kilometr. Podívám se na mapu, jestli vyjíždíme, ne, to jsme v té správné oblasti, takže já myslím, že dobrý. No a teďka už jsme uvnitř, takže teď mít oči na stopkách. Začíná nám pršet, paráda. Jo, tady taky něco takového. Tak pojďme se držet. To by bylo vtipné, když jsem si dal jakoby tu GPS navigaci, kdyby mě to vedlo přímo k tomu, že by to byl nějaký bugry, že prostě když to tam hodíte do té oblasti stodoly, že vás to automaticky navede. Ale myslím si, že asi ne. Nicméně, ne. Tak musíme hledat. Prší poměrně epicky. Zkusíme tady teďka doprava. Tady ten kraj, ať máme pokrytý. Víme, že tady už to vyjíždí ven. Oh, pozor, tady je nějaká cedulka. XP cedulka. Ty ve vodě. Nevadí. Tak. To máme. Teď to můžeme vzít asi... Vypadni! Nehledej to! Moje Ferrari. Neřídí se to vůbec dobře tady. Na tom blátě. Není to rally speciál, tady to frajera vyvezlo málem do mě. Sleduju, hledám. Doprava nic, doleva nic. Možná takhle to bude lepší pro tentokrát. Máme lepší rozhled. Budovu zatím žádnou nevidím. Může to být i mimo ty cestičky, jakože by to prostě... pozor. Protože na mapce ta cestička není, ale cestička tady nějaká je, to by mohlo být úmyslně. Ale to asi nevede nikam. Pojďme to zkusit projet, kam nás to dovede. Podívejte se, třeba tahle oblast není vůbec na té minimapce. Ale nevidím tady žádnou stodolu ani nic, co by naznačovalo, že by tady něco takového mohlo být. Dřevorubec, ty oni tam dávají ty body odměn snad úplně za všechno. Ne, to není odbočka. Tady už se blížíme z té oblasti ven, podle mě. Pokud jste něco zahlédli, tak na mě řvěte. A tady už se zase navazujeme na normální cestu, řekněme. V uvozovkách normální cestu. No mají to poschovávané pěkně, jako to je dobře. Takže to není jen tak. Taková sranda. Tady pozor, tam něco je, tam jedu, tam něco vidím, nějaké budovy. Tam asi půjde po té... Hezky! Zajímavá barva teda. Ne, to je traktor, to není Ferrari. Tady taky myslím nic. A tady už jsme pryč. Problém tady v těch blátitých cestičkách je, že se tady trošku ztrácím a že pak si nejsem jistý, jestli už jsem v nějakém místě, kde jsem byl. Něco mi říká, že možná projíždím oblasti, kde už jsem byl. Pojďme to vzít teďka doleva. Wow, potvoro jedna. A tohle už zase vede pryč, ale jenom jestli tu není nějaká odbočka. A je tu odbočka? Tady jsou úplně nějaké bažiny, močály, pojďme to stříhnout takhle trošku. Na té minimapce vypadá zvláštně. Ale tady to nevypadá, že by to byla nějaká oblast, kde by někdo si stavil nějakou stodolu. Ale bude sranda s nějakou buginou nebo něčím.
ale pro nás to není. Co bychom potřebovali? Já chci toho drona použít případně až jako poslední možnou variantu. Jeď. Nejsem aspoň sám, komu se nedaří najít. To až posvátné místo, takřka v tuhle chvíli. Ani nevidím, že třeba bych z dálky viděl něco. Člověk by to měl nějak systematicky projíždět, ale... Tady možná... To je ta první odbočka, myslím, že jak jsme ji úplně v začátku minuli a pak jsme zahnuli do té druhé. Tady je pletivo. Počkat, to je ten barak u té hlavní cesty a tam jsme kolem něj projížděli, takže to není ono. Já jsem si říkal, jestli to není pletivo, prostě jakože nějakého pozemku, kde by byl barak, kde by byla stodola. To je prostě pozemek bez ničeho, to vypadá. Pozemek bez stodoly. No fakt, že jo? No. Tak asi bude muset dron opravdu přijít na řadu. Tady to schválně tak dělané do takových kopců, že vy nevidíte za ten horizont, co tam může být kde. Tady jsme, myslím, měli tu cestičku, která nebyla na mapě, takže tady mám pocit, že jsem byl někde. O, to je loď. To je loďka, dobrý. To je loďka. Tady. Něco. Že by. Brána otevřená do kořan. Nevidím vůbec nic. Široko, daleko. Nic, co by připomínalo stodolu. No tak... Tak tam bych nechtěl žbuňknout. Sice by to auto už potřebovalo trošku vyčistit jako, ale... Pozor, něco vidím. Něco vidí oči mé. Pojďme to obět kolem toho močálu. Já myslím, že jsme to našli, dámy a pánové. Yes! Co to bude? Tak ukáž. Orale, it's an F40. Help me get it out of here. Yes. A ty vole, to vy... Podívejte se na ty světla. To nemá výklopné světla, to znamená, že to podle mě není obyčejná F40. Ale že to musí být nějaká ta vzácnější verze, ta upravená. Buď LM-ko, to jakoby závodní. A nebo to ještě vzácnější kompeticione. Paráda. Teďka musíme počkat, až to dají dokupy a dohromady. Ale podle mě, i myslím, tam bylo více těch průduchů takových a... To podle mě není normální. Jako i obyčejná F-30 by byla úplně luxusní. Neskutečný sporták, v podstatě legendární, jeden z posledních, na kterém jako se hodně aktivně ještě podílel, tuším i Enzo Ferrari přímo. A byla to docela bestie, ale byly to sportáky vyloženě. A ještě se ale udělali takové vzácné, upravené závodní verze, které myslím kroužily hlavně v Americe. A to byly ty LM, tuším, verze. To je dost vzácnost. A pak bylo udělaných ještě, já nevím, snad 10 nebo 15 kusů ještě vzácnějších, tím jejich méně, ještě vzácnější kompeticione varianta. A podle mě tohle bude jedna z nich. A ať už je to LM nebo kompeticione, tak to je mega kousek, ale mega kousek. Dělejte, opravujte to, já už to chci mít v garáži a chci sedět uvnitř. Myslím, že tam šli vidět i takové nějaké závodní polepisy s závodním číslem na tom vraku, jak jsme krátce mohli vidět, takže podle mě to bude asi možná spíš to LM-ko, protože ty kompeticione jako byly v podstatě ty LM-ka, ale to bylo pro takové jako zájemce, co ještě navíc si o to řekli nad rámec a neměli třeba úplně v úmyslu
s tím závodit, ale spíš prostě to chtěli do svých sbírek, nějací pracháči. Ale kdo ví, dozvíme se asi brzy, doufejme. No a co takhle si zpříjemnit to čekání nějakým tím závodem? Já myslím, že to uděláme. V podstatě tady vidím ještě nějakou tu XP ceduli, tak ji zkusím rubnout. Myslel jsem, že se mezi ty stromy vlezu. Vypadalo to, že tam bude dostatečná děura, což se nestalo. A ona bude ještě zepředu, ta cedule, jak nás chválne. Ceduličko. Kde tě máme? Tady tě máme, dobrý. A akorát jsme... Bod za triky jsem dostal, paráda, to mě ale teďka nezajímá. Mě zajímá výpad na mokřady. Doufám, že to nebude žádný offroad, je to pouliční závod z té street scene scény, tak bouřka. To by mě zajímalo, jestli to má nějaký vůbec význam a efekt, protože mnohokrát jsem tady na téhle obrazovce u těch závodů tam viděl nějaká bouřka, nevím co všechno, a přitom nikdy ten závod potom třeba nebyl v bouřce, tak uvidíme, jestli tentokrát. Budu se snažit na to pamatovat vždycky. Jsme připraveni. Připraveni jsou i naši soupeři. Tradičně silná skvadra. Pojďme začít závod. Blížíme se k milionu kreditů. Magická hranice a frčíme kupředu. Na bouřku to úplně nevidím, ale je mokro. Pršelo asi, možná ještě lehce prší. Takže tentokrát je to blíže tomu. Není ale taková tma zase pro změnu, jak jsme zvyklí u těch pouličních závodů nočních. No, za deště to bude ještě docela peklo v tom provozu. Tady by to chtělo možná jet opatrněji. Mám pocit, že jsem s tím za deště ještě nejel. A je dobré vidět, že na té mokré trati se snáze to probrzdilo a zablokovalo. Když jsem zabrzdil, je potřeba být trošku citlivější v těchto podmínkách. Zkusím po vnějšku to udržet, jenom že tam je frajer v protisměru. Člověk by se ideálně... Neroztoč se holka. Samozřejmě má divoký zadek. Ale co byste čekali? Jak jsme na tom? Tohle je solidně dlouhý závod, jsme teprve 34%. Třetí místo, pojďme se dotáhnout na tu vedoucí dvojici. To bylo na poslední chvíli, já jsem si chvíli mi štrotoval hlavě, proč je ten checkpoint s těma světlicema tak úzký? To je divné, to jako se tak máme do toho vejít, a pak jsem si uvědomil a všiml na minimapce, že je tam prudká otočka doleva. No tak, pojď. Bedna je dobrá, bedna je vždycky můj cíl, ale chceme vyhrát. Šuměl jsem kam nemám a byl jsem mimo, tady už je ta viditelnost horší trošku. Tady jsem to mohl projet rychleji, já jsem se trošku zalekl. A toho jsem se taky zalekl. No tak, ještě máme kus cesty. Cedule. To nebylo v plánu. Další kontrolní bod. Nějaké DRS-ko teďka. Druhé místo. Frér toho využil a trošku poutekl. Tyhle, tam se zjevila ta cedule nasvícená, já jsem se... A je po srandě. Dělám to nerád, ale musím. Takhle, když je taková nějaká úplná odbočka, vyjedu úplně z trasy toho závodu, tak je samozřejmě konec úplný. Takže... musím dávat větší pozor na tu minimapku. Vy jste mi psali, že prostě u takovéhle hry se vůbec nemám stydět mít zapnutou takovou tu, ten ukazatel té cesty, kudy máte jet. Taková ta čára pomocná. Já nevím, no mě to tam nějak překáží, já jsem zvyklý to ve hrách nemít. Ale samozřejmě, že tady by se to hodilo, protože už bych dopředu věděl, že jo, tam mám zatočit, než když takhle musím vždycky čumět na tu minimapku a pak
udělám nějakou chybku. Tady jsem byl moc divoký na plynu a to mě bude stát ještě druhé místo. Budeme v cíli. Mám dobou kameru nějakou. Ne, druhé místo nás to stát nebude. Třetí flek. Teda druhý flek. Bedna, takže splněno. Není to... Ježiš, co tady se dělo? Co to mělo být? Nevadí. Gratulace, první pětka dojela, od šestého místa dále všichni ještě pokračují na trati zatím. Tady je výherce s Meďourem, pěkně naleštěným. Po tom závodě museli hodně vyklepat a vyleštit. Další úroveň, další točky, si myslím. A rovnou ji tady máme. Porsche Taycan Turbo S2020. Abych byl upřímný. Mně se ten Taycan moc nelíbí. Ale do sbírky s ním počítám. Beru ho. Sypte ho na mě. Ale abych byl upřímný, jak miluju téměř každé Porsche, tak ten Taycan... něco je na něm takového... Co říkáte vy na něj? Se mi líbí, jak jsem se přesunul na ten nový Taycan a tím, jak nám předtím pršelo, tak to ještě zůstalo ty kapky na té kameře. Takže se tady díváme na to nové Porsche i s kapkami deště. Já nevím proč. Kdyby to nebylo Porsche, tak se mi asi líbí. Ale prostě... Jo, tady z tohoto pohledu ještě OK. Ten zadek vypadá solidně, ale ten předek... Ten předek je prostě až takový moc divoký, až takový moc jako možná inovátorský, že už to trošku už to postrádá, ty Porsche linie a Porsche tvary. Ale jako neříkám, že to je hnusné, jenomže mně osobně se třeba tolik nelíbí oproti jiným vozům Porsche a tady přímo z toho předku. Nevím. Nicméně je to pořádná bestie a máme s tím kolem 700 koní. Rychlá to mrška určitě bude. Pojďme se podívat na ní blíže. Můžeme na Forza Vistu zkusit, jestli nás to tam... To je škoda, že vy jste tady, kde ta Forza Vista je. Proč v té legendě dole není možnost přepnout se na tu Forza Vistu? Víš, je to ve stejném místě. Proč prostě musíte jít přes 10 menu a 20krát naklikat se, abyste tu Forza Vistu zapli? Tak. Teď máme Forza Vistu. A je pětidveřák dokonce, OK. Téměř rodinný vůz. Vidíte? O tom jsem mluvil, podívejte se, dal jsem tu explozi, mělo by se otevřít vše. A. OK. Pohyblivé zadní křídlo. Já myslel, že se otevře kufr, ten se neotevřel a pod kapotu se asi nepodíváme. Jdou tady pouze světla a udělat nějaké úpravy tuningového charakteru. Pojďme naskočit dovnitř, nahlédnout. Ten interiér vypadá samozřejmě pěkně. Že by jenom pádla? Něco mi tady chybí. Asi to bude jenom přes pádla. Pojďme ho nastartovat. What? To je elektro? Auto? Nebo nějaký hybrid nebo něco? No. Přepni se ty bestie. Povedlo se mi tam kliknout. No je jako neslyšné. Neslyším vůbec nic. Že by? Skutečně? A nebo je to nějaký bagry? Jeď, jo, mám tu volno. To je fakt asi elektroauto. Já u téhle hry si nejsem nikdy 100% jistý, protože jsem měl dříve velké problémy. Audio problémy, kdy ve sluchácích jsem třeba neslyšel zvuky motoru.
I když potom třeba v tom nahraném videu to šli slyšet slovo, až jsem potom přišel na způsob, jak to opravit. Takže nejsem si jistý, ale já mám pocit, že tady tohle je fakt na baterku Porsche Tesla. Tak to je drsné. Tak to je také pro mě novinka ve Forze. Chevrolet Napalm Hoonigan. Tradičně celá hra se sekne, jakmile to aktivujete. To děláš po tom posledním patchi, to mi nikdy dříve nedělalo. To je prostě strašně zvláštní. Já chápu ty vozy s tímto pohonem, ale prostě ten zvuk, to je něco, co tam chybí. To je něco, co tam prostě chybí. Ty vole, by the way, to je asi automat, protože člověk jde celou dobu na dvojku, i když byl 200 km v hodině. Samozřejmě s takovým vozem musíte je trošku jiným stylem, ale s tím nemám zkušenost s elektrovozy, takže nevím přesně. Netrefit ten strom, vyhrál jsem další duel, paráda. Jako... Je to sice tichý zabiják, ale je to zabiják teda. To je třeba říct. Že... Tu rychlost dokáže vyprodukovat. A pojďme to otestovat, ne ve slalomu, ale v závodě. Vybrzdil jsem frajera, protože jsem myslel, že se mi tady ukáže to uživatelské rozhraní s tím závodem. Ale zdá se, že ne. Někdy to prostě musíte hledat. Než se vám to ukáže, zmačkal jsem to na poslední chvíli, než mě ten frajer rozsekal. Pojďme na to. Počkáte, úplně stejný závod? To je podle mě jinde, ne? Tady jsem nejel. Je tu bouřka. 8,9, tam to mělo předtím 9,2 nebo něco. Tak možná je to trošku jiné. Všichni to pěkně rozparádili a já tady potichu úplně. OK. Jsem tu jediný Taycan. Předpokládám, že jediné nehlučné vozítko ve startovním pořadí. Pojďme na to. Ta akcelerace u těch elektrovozů bývá většinou hustá a měli bychom tu mít výhodu. Co to je za divokou šílenost po pravé straně? Bacharondl. Oh, teď se tam frajeři srazili a nebylo se už kudy vyhnout. To je strašně divné, jak nic neslyším. Skoro. Moc teda neslyším ani ostatní vozy, ale to jsem neslyšel nikdy. Ty zvuky ostatních vozů, když vy jste ve svém voze, jsou hodně jakoby utlumené. Tak teďka frajer mě skřípl. Cedule. No. Samé široké potvory tady proti sobě mám. Teď jsem to riskl naslepo do protisměru, ale co se dá dělat? Někdy jinak nemůžete. No a druhé místo. Wow, je to extrémně nedotáčivé. Strašně... takové líné mi to připadá. A tady jedna zatáčka na druhé, což není úplně ideální. Jsme v polovině závodu. A pozor. Pojď. A myslím, že takový stroj, jaký je přede mnou, bychom měli opravdu slyšet výrazněji. To mi když tak zkuste poradit,
že já jsem se díval do menu, do nastavení a myslím, že jsem tam nenašel jakoby nic, co by vyloženě nastavilo zvuky okolních vozů, ale ještě se asi podívám pro jistotu. Ne, bohužel to tu není, bohužel to tu není. Je spousta her, kde je zvlášť slider pro hlasitost jakoby třeba vašeho vozu a hlasitost okolních vozů, když to tady to není. Tady to je zakomponováno, já nevím, do něčeho jiného. A to je trošku škoda. To je trošku škoda, velká škoda. No, frčíme dále. Tady jsem to trošku přehnal, ještě se proletěl. Ne, tohle prostě není auto pro mě. Jednak se mi moc nelíbí zhledově a ani se mi neřídí úplně dobře, ale pokud s ním vyhraju, tak jako budiš. Teď tady pozor na tu točku, ty vole, 260 km hodině. To tím, jak je to tiché, tak vy si prostě ani neuvědomíte, jak brutálně rychle jedete. Protože i ten zvuk vám pomáhá vnímat ten vjem té rychlosti. Když to tady s touhle elektrikou si myslíte, že stojíte a najedu, ty vole, jedu 300 km hodině. Jsme v cíli, jsme v cíli. Tak jako dovezlo nás do cíle na prvním místě. Takže něco do sebe má. Tohle už zní přece jenom trošičku lépe. Tohle zní přece jenom trošičku lépe. No, dámy a pánové, zatím stále nemáme žádné informace ohledně toho Ferrari, které se nám opravuje, restauruje. Někdo mi říkal, že jsem prý měl předtím štěstí, že celkem rychle jako mi to udělali, že někdo čekal snad i několik hodin, někdo prý několik dnů. Těžko říct, čím vším je to ovlivněné. Jestli třeba musíte mít určitý level, aby se vám to auto jako odemklo tady kolize před námi. Nejsem si úplně jistý, co všechno to tady ovlivňuje, ale zatím teda nemáme žádné zprávy, takže pokud by to opravdu třeba mělo být několik hodin, tak to si jako úplně nemůžu dovolit, takže traktor na poli, hezky. Takže pro dnešní díl to bude vše a uvidíme. Časem to snad bude hotovo, já jsem doufal, že se to zvládne jakoby v jednom dílu. Najít ho, opravit ho, vlézt dovnitř, otestovat si ho, takhle se nám to bohužel protáhne, ale nedá se svítit, dámy a pánové, já se s vámi pro dnešek loučím. Děkuji vám za pozornost, pište tipy, pište triky, pište, jaké auto chcete vidět, co mám koupit, co mám otestovat. Díky, díky, díky. Hoďte like, pokud se vám video líbilo, já se s vámi loučím a zase příště na viděnou, naslyšenou.